Hlasovací lístky naleznete nejpozději 5. října ve svých poštovních schránkách. Kdyby se tak náhodou nestalo, vůbec nic se neděje, obdržíte je i ve volební místnosti. Pro tyto volby se na recyklovaný papír tiskne přes 10 milionů sad hlasovacích lístků, takže nehrozí, že by se na vás nedostalo. Hlasovací lístky jsou tisknuty jednostranně pro každou stranu nebo koalici zvlášť. Na každém lístku je uvedeno číslo, které strana získala při losování. Tato čísla jsou ve všech krajích stejná. Pokud vám některé číslo v sadě chybí a číselná řada je tak přerušená, nelekejte se. Pouze to znamená, že daná strana ve vašem kraji nekandiduje. Kromě čísla a názvu strany je na lístku přehled kandidátů. U každého je navíc uveden věk, povolání, bydliště a příslušnost kandidáta k politické straně. Všechny lístky jsou pak ještě opatřeny razítkem krajského úřadu.